Houkejte, čo, já jsem Tlonové z hry Minecraft Horrorový mod. V minulém díle jsme vlastně našli Slendermana, toho jsme porazili, protože je to noob. Pozbírali jsme jenom 8 papírků a vyhráli jsme úplně easy peasy. V dnešním díle náš ten cíl je úplně jednoduchý a to je jít do jiné dimenze, než je tady tenhle ten klasický overworld, a bude to dimenze jménem Nether. Jdeme do klasického Netheru. Takže je to úplně easy, já už nějaký obsidian mám, dokonce jsem udělal místnost, ve který bych chtěl mít ten Nether portál. A ta se nachází, mám pro ně musím najít obsidiany z nějakého důvodu, kde jsou sakra obsidiany. Dobrý, tady jsou, máme. Ta místnost se nachází tady dole, tak jdu pod barákem, tady přímo pod těma schodama a je to tahle, ok. Tady bych to jakože takhle to vypadá ještě hnusně, co to dělat rozhodně lepší, ale tohle takový jenom jakože basic, jo? Takhle bych to jako tak pro začátek udělal a udělal bych to asi ten Nether, bych to ještě posunul o jedno, je tam rychle posunu, dámy a pánové. Tak, dal bych to takhle, tak kdyby uprostřed a dáme sem takhle dva a ono to chce ale do výšky a tu mám to tady moc malý, no nevadí, já doufám, že tady ještě prostor je a mělo být asi, yes, mělo by to být přesně takhle, tady potřebuji jenom, prosím, zapalovač a můžeme se tam mít krásně podívat, tam ty bloky, kdyby doprava, tak tam potom budu chtít dát nějaký krásný blok, to než tam ještě vůbec půjdem, tak já si poberu vůbec věci, abych tam přežil, což šípy rozhodně. Máme luk, tak to využijem a musím na sebe se hodit něco krásně zlatýho, dám se tady, že Blast Protection. Tak, jsem krásně zlatý, easy. Potřebuji ty šípy, já z nějakého důvodu je zase nikde nemůžu, tady jsou dobrý, tak šípy se vezmem. Protože se tu vezmu nějaký ty Ender Pearl, kdyby náhodou, ale já si myslím, že potřeba asi nebudu, doufám teda. Bloky, tak to sem, lopata teďka k ničemu, vada mě k ničemu. Dřeva si vzít můžem. A myslím, že to bude stačit. Teďka jako doufat, že teda budeme mít dobrý spawn na... Já jsem se zapalovač debil. Doufám, že budeme mít dobrý spawn na ten... Dobrý spawn v Netheru. Tak dám spalovač, jo tady je. Tak jdeme tam, boys. OK, to jak vypadá. OK, počkat, to je takhle. Ten Nether vypadá kruto přísně teda, ale... Jdeme tam, boys. OK, vítejte v Netheru. We need to go deeper. OK, tam ten biom je hustý, já chci tam ty houby si pobrat, protože s těma shaderama ty houby jsou strašně pěkný. A strašně se mi líbí a jdou udělat z nich prostě krásné designy. Já se tady natěžím jaký to zlato, že jim tady prostě krásně pokradu, když už tady jsem. Ještě uděláme to, že si tady udělám takhle cestičku nahoru a označím si to tady, protože nechci ztratit a že je portál. Tak, jakoby jsem docela dost v hloubce, no, takže to je takový na houby, takže to budu se tady udělat nějakou cestičku dolů, uděláme ji tady, takto. Takhle jsem dole, já jsem chtěl ten kvarci pobrat, ale na ten už teda kašlu, jo, a ten spawn tady je docela tak jak štáž, no, tady to je celkem debilní. No, já skočím dolů a uděláme to takto, yes, tak. Tu máme jedna, no dobrý, a tady potom prostě budu muset nějak povylézat. Tak jo, udělal jsem přímo cestičku nahoru. To je Fortreska. OK, tak tam spawn je OP, to jebe. Máme Fortresku, OK. Teď co to je za stromy? Tady z těch stromů si udělám asi to, ten Nether portál, co mám dole. Jak úplně krásně svítí, no to se jako nějak udělal. Těch strom jsou úplně nádherný. I to dává to, tak ten plank zase tak úplně krásný není. Tak tady to krásně svítí a máme hnedka Fortresku, to je normálně nejvíc OP, co jsem si mohl přát. Fortreska to je vlastně jediná věc, která je tady OP. Mě třeba zajímá, zda tady, když jsme v Netheru, oh no, za tady furt platí, nebo za tady furt je třeba Herobrine. To je docela zajímavé. No zajímavé je, za tady teda vůbec jako teda můžou být. Já se tady krásně pokutám tady ty fakeový glowstony, které jsou, mi přijde teda s shaderama možná trošičku hezčí než ten klasický, to nevím. Musím být a tam nahoře, no tak asi není, proto si rozhodně půjdu. Ne, bože, to Nether je tak vizuálně krásný, že to není možný. Tak kdysi ten Nether byl úplně odporný. OK, co to je? Po mně jdou. OK, co to je za budovu? A jde po mně, že? Přežený naštvaný, ale já nevím proč, jako já jsem se na něj nekoukal. To je docela divný. No jistě, že jdou po mně. Uklidněte se. Chceš bojovat? On zmizel. Co tady je? Tohle není normální Nether. Jseš mimo, chlape, ty seš mimo. OK. To... nevím co... A to jsou jiný endermeni. To není klasický enderman. To je nějaký zlej. No já se tam postavím však jako to. Bloky mám. Tady nějaká bedna. A tam je Enderman. A tím chci mít úplně problémky. The Citadel of the Mid-Game. Oh nice, Ender... Ancient of debris. Co děláš srandu? Oh, co? Ta už Netherite scrap. Wart Ender Pearl. Skvěl jsem dobec. Co to je? What a sigma! What a sigma! OK. Wart Fungus On Stick? Co to je? Ježíš. Uj. Jsi ošklivej, ale. Au. Umři. Ten jde? Kde je ten tvůj kamarád? To jsou naši bedinky. Můj zní úplně nechutně, se jich bojím. Já mám tvojí rukavice, jupí. Já už mám stack perel. Magma cream, OK. Šup. Já už mám stack perel. Bohužel vás musím zabít, kuty. Bohužel nejde nic. Že jste docela noobové. Další perla. To jsem nelůtil, tady už nic za ní není. Já už mám skropený inventář, co to je? O můj bože, miluji Nether. OK. To je taková cinkačka jak svině, co to je prostě. Toto, já absolutně nevím, že něco takového v Netheru je, toto musí být modpack. Nevěřím tomu, že to je normální. Prosím, je tady ještě nějaká taková budova, protože to je normálně free loot. To, jakože to je insane, jsem ani nečekal. Já se podívám tady na mapu, možná tady krásně se podívat. Toto je možná něco s pigmenama, teď nevím, teda s piglinama. No jak se jmenují, tady je ta Fortreska. A jako, já už jsem teďka v cinkačce jak svině, já mám diamantovou helmu. Několik perel, které jsou potřeba na to, aby jsme potom mohli že ho najít ten, aby jsme mohli najít, já jsem se asi mám posral. Uj, my jsme mohli najít, jo, Ender portál. No tohle je normálně cinkačka. A ještě jsem vlastně tomu dostal tady toto, že jo, což je, počkej, nevím, co teď přesně potřebuje na Netherite armor. Podívám, jo, no, vám to naukáže, co potom to potřebujete. Mě potřebuje, myslím, čtyři skrepy. A to vám dá jeden Netherite ingot. A ten jeden Netherite ingot stačí na jeden ten armor. Vlastně jakoukoliv typu. No to je insane. No, komávání nedru, to je krása normálně. No ale kam teď? Abych šel, buď můžeme jít zase zpátky domů, což asi ještě brzo bych jako ještě možná nechodil. My jsme možná mohli jít prohledat tu, šel bych klidně prohledat tu fortresku, se tam podívat jenom. Jen tak jako to rychle projít, proranovat, jako ještě bych zabil ty blita, tak nechtěl asi, to je asi bych řekl zbytečný. A chci rozhodně vzít ten glowstone nějaký. Tady někde ukrást ten glowstone, no rozhodně. Tady nakopu nějaký ty bloky, na to bude stačit určitě. Já si nážu hraně do backpacku, si nážu věci, do mám baťůžek. Já si ho nezal sebou. Pane bože, tak to je chyba, to je normálně trapas. To je trapný, že jsem si nevzal sebou bat. To mě je špatně teď. No počkat, portál je tam nalevo. Já jsem sudma kde skočil dolů a Fortreska je... Tam je Fortreska, yes. To je nějak se skáčem, no já si vypověžu nějaké věci. Unbreaking 3, Unbreaking 2, takže to je horší, tohle nepotřebujeme. Nevím, co je teda Warp Ender Pearl, to ještě zjistím, to... Možná to je ještě nějaký boss fight tady nebo co. Oh my god. A toto. Jestli toto bylo celou ve vanilla Minecraftu, tak jsem normálně nevím. Že to absolutně toto si nepamatuju, že by tady něco takového bylo a potom to je nějaký mod. Ještě teda nevím, jaký by to byl, protože si nepamatuju, že bych tam něco takového dával. Takže to je docela zajímavý. A kdo ví, no. Takže počkej, teďka musíme tudy. A hlavně já, co nechci je to, je potkat nějakýho piglina nebo něco. Teda ne piglina, tu bílou svini. Ghost nebo já nevím, jak se to jmenuje. To jsem říkal. Kde je ten sviňák? Kolik tam je těch vidrů? Trefím ho? Já jako asi myslím, že možná, počkej, já mám luk. Tak nic. Tak nic. Teď padne. Jak to? Když to bylo málo, teď. Easy. Ty slabý. No, mluvit prostě nemůžu, takže asi to domyslet. No, došly mi bloky, takže asi já budu něco natěšit trošičku málo. Potom se rozhodně budu chtít vystavit pro ty glowstony a ještě co bych chtěl, tak je... Okay, tak tady pozor, chtěl bych asi ještě kvarc si natěžit nějaký. Kvarc se mi taky dost líbí, z toho bych taky mohl něco krásného postavit, kdybych chtěl. Takže potom ještě ten kvarc bych klidně taky pobral. OK, dámy a pánové, jsme ve fortresce. A terrible fortress, OK. Neskutečný chlapy. Jak prostě rychlej pokrok tady děláme. Důvod, proč tady jsem, tak vlastně to, že chci bedinky, ok, jinak mě vlastně nějaký klut, jinak mě absolutně tady nic nezajímá. A tak ty už tady seš. Když už tu seš, tak je zabiju. Žádný blazer. Počkej, toto si vezmu. Ne, to nejde vzít. Nůžky nemám, co? Nemám, sakra. To bych chtěl po... Ok, tady ty červený stromy. To je kruto přísný. No nic, počkej, já si musím nějakou cestičku. Pigmen. Pigleni jsou v klidu. Pigleni, jelikož mám zlatý armor, tak to taky v pohodě. Jako tady chrochtáš ty, prasopse. Tady to třeba si musím vzít. To je fakt hustý, kruto přísný. No, to bude stačit. No a hlavně já jsem si chtěl pobrat, že jako to možná bude stačit, protože já chci udělat jako to chci hezký, jak kdyby ten portál, co tam bude. Chtěl bych tam dát, jak kdyby také ty bloky prostě, že z Netheru, když to je vlastně Nether portál a chtěl jsem tam dát takové ty rostlinky, no. Ale oni tak trošičku nejdou pobrat, kolik jich tam je. Tu máš jeden. To je prostě, ok, grave dust. Já si prostě budu normálně... To bylo asi Hellbrand, že? To, co svítilo, takže je tady. Tam jsou všude blazové, takže toto je taková... Jau. Ty nejseš normální. Ty seš agresivní prase. No fuj na tebe. Tady jedině bedna by mohla být tady nalevo. Potom v tom zbytku si myslím, že bedny už nebudou. Tady to je taková trošičku na první generovaná Fortreska, bych řekl. Klidně spadni na full damage. Na řebu už tady asi nebudou. Možná tam, ale to jste fauna ty blaze, no. Tady dole, to nevím. No, je to. Crimson Mosquito. Uj. No fuj. Počkej, blocek. To mě vážně teďka... Tady jsou sakra komáři. Uj na ně. No jít, vrátíme se domů. Já jenom teda pobereme ještě někde ten glowstone. Tak už jsem tady nějaký ten glowstone našel, teď se k němu teda vystavím a krásně si poberu tady ty krásné světelné bloky. Počkej, ukáž, tak to. Nebo se furt požádat torčky a krásně tam osvětlí všechno. No krásně, dej to sem. Já nemám ale místo. Já vyhodím, teď ty sliby vyhodím. Tak, to by jsem teda měl, to jsem pokutal. Dost toho spadlo dolů, takže kolik to máme teď? Mám toho... 52, takže to, no, budu toho mít určitě přes tak, protože tady dost ještě toho dole a už nebudu mít zase to místo čeho vzít, takže hodím tady ty stringy třeba. Mě zajímá na ten blat do toho komára, jsem si to byl jako k ničemu, ale je to zajímavý, tak to vezmu sebou. Jo, páně se zapomněl říct, je to like odběr, to je prostě klasička, já už to mám zapomněl říkat, protože to beru jako takový, prostě, že když se na to někdo kouká, kdo to nemá, tak prostě by to udělat měl a kdo to dělá, tak to je prostě šmejt, takže už to beru takto prostě jakoby normálku. Co to sakra bylo? To nebylo úplně normální, nic za rodom. Jo, ok, jsme doma, dámy a pánové. Je den, což je teda docela hustý. Co já potřebuji dát nějaké věci do bedny. Co bych chtěl udělat, tak je to, že tu rozhodně tady udělat nějaký to krásný prostě prostředí. Takový prostě nether hustý prostředíčko. Co ještě potřebuji, lopatu tu nemám a já doufám, že tady to půjde ještě navýšit ten strop a že to nebude nějak extra vadit, protože mě tam ta hlína tak trošičku dost vadí. Ale potřebuji lopatu. Já jen tak, že se prostě půjdu krásně projít v noci v takové deštivé a to sakra ten blbec dělá. Haló. Wow. A už zmizel. Ach, jo, jste mi zkazili moje to. To je krásně natáčku, to blbečka. OK, co to dupe? Au. Počkat. To sakra je. Ne, to si zaděláte srandu. OK. No, já tady mám Siren Heada. To... Lidi jsme schopni ho zabít. Já nevím, jestli ho chci zkusit zabít. Zkusíme to. Nebo to nic nedělá? Pane... Oj bože, oj. Doprde. Ne, ok. Dámy a pánové. Umřel jsem. On tam furt stojí, ale... Já jsem přišel tady o všechny XPčka. A já ho nejde zabít, já jsem ho nic... No, jako zraždálně běhá. To je strašně než jsem si... Od kdy tady je Siren Head, do prdele. No tu stojí. Je ještě, aby ty se tady jenom ukázal, ty jeden šmejde. Já vůbec, já jsem schopný to zabít. Já jsem furt duch, i když... OK, už nejsem. On tu není. Tak jsem na se přišel o všechny svoje XPčka. Ach jo. Já se na to můžu vykašlat. No nic, dámy a pánové, já jsem vám tady s tím krásným, s to krásnou duhou. Já si mě srandu, dobrý. Ne, vykašli se na to, když zrovna něco dělám. No tak pojď, tě zabiju teda. No chtěl jsem říci, že se s váma loučím tady s tím krásným výhledem a s tou duhou, která už zmizela. A s tím pocitem, že nám po tomhle světě běhá Siren Head. Je to teda opravdu nemilý na krásný, ale tenhle ten díl byl opravdu dobrý, našli jsme diamantový věci, což je moc dobrý. A to je vlastně všechno, to nějak potřeba, našli jsme dokonce Netherite, takže to je insane. No nic, já se s váma loučím a budeme se do dalšího. Mějte se, čau.